takže ještě jednou vám to ukážu a tu G7 my tam nemusíme lovit, protože my ji tam v té cédurové stupnici máme, proto tady máme takovejhle. Tady máme to háčko, ten přirozený půlton, takže my tu máme. Vlastně chromatiku, jo. Já nehrajeme teď to cis, jo, jinak. Hrajeme háčko, Cčko, háčko, teda Cčko, Dčko, S, E, F a Gs, jo. Mělo by to být, někdo by řekl, že to je Fis, ale je to Gs, je to snížený tón, jo. Právně podle terminologie nehrajou tady Fis, ale hraju Gs, protože hraju bluesový stupnici, jo. Takže pro nás je to snížený tón. No, takže nám tady takže my tady na tyhle ty, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, na těch sedmi tónech my tady můžeme frázovat. Hrát ty sedmičky, jo? Figurami. No a ukážu vám to, jak to jde v těch sedmičkách. Jo, hrál jsem tu nejdřív tu C-čkovou, sedmičku jsem tam sice nezahrál, ale zahrál jsem tam terci, ale můžem tam klidně zahrát i tu sedmičku, jo. Dáváme ten triton. A pak půjdeme do té F7-čky. My tady máme F-kovou terci, jo. Zahraju si v tu C-čkovou, jo. Zahraju potom tu terci, to F a zahraju dolů to S, jo. A mám tam pěkně melodicky zahranou tu F7-čku, jo. Můžeme ji takhle dolů zahrát. A nebo s glizem do křížku, takže si to ukážem. Takže ono takhle stají s těma. Já už mám tu C7, jo. Takže rozhodně, když se chcete rychle orientovat v těch bluesových stupnicích, nebo jak to tam zahrát, a vy si říkáte, co já tam mám hrát, vy třeba znáte jednu bluesovou stupnici, a s tou si nevystačíte, protože my si řekneme, budeme hrát teď v C-durový stupnici, začneme C7. A vy si řeknete, dobře, no tak já budu hrát bluesovou C-čkovou. No ale v ní my nemáme tón pro sedmičku.
na Cčko. I tam máme sedmičku v té Cčkový, sedmičku tady máme na to Fko. Jo. A my potřebujeme sedmičku na Cčko. Jo, takže... No, když budeme hrát bluesy, tak my tam nemáme tu sedmičku, protože v tý... My tam to Bčko nemáme. Jo. Teď hrajeme ten S-dur, což to... Teď to snižujeme to Cčko do cmy, do minoru. A tu sedmičku tam máme, jo. Takže my tam můžeme... Když se hraju Pavo akord, jak jsem vám vysvětloval tu pentatoniku, tak to právě z toho vychází, jo. Jak jsem tady ukazoval, že... Takhle hraju cmy, pustím to Gčko a už mám F7, jo. Proto se ty sedmičky zapisují v Bčka, protože ono to vychází z těch molových stupnic, jo. Jo, my můžeme hrát. Na to C7, jakoby tu pentatoniku, ale ona vychází v tom molovým akordu, jo, nebo v tom minorovým akordu. Pak si tam přiznáme tu terci, že melodicky řekneme, že hrajeme tu C7, jo. Ale takhle. Quintu, power akord, jo. A teď to tecí jsme řekli, že hrajeme vlastně v durový stupnici, jo. A pustíme si tadyhle to Cčko do toho Bčka, jo. A už máme C7, jo. Takže my ten mol z toho lomeného akordu molového. Takže. Takže my v tom power akordu, který nám nedefinuje, do jaký harmonické rodiny patří, jo? Pak si ho zvedneme, tím řekneme, tím tónem, že jsme v majorovým akordu, který patří podle Ečka do C-durový stupnice. Jo. Když ho snížíme, když to tam budeme hrát, tak pořád ten cmy nám zní v tom F-ku jako C9, jo. Vyzkoušíme to, že tam normálně budu takhle teď hrát ten lomený, to lomený Cčko. A pak to snížím do toho cmy, že nám to bude sedět, jo, abyste to slyšeli. Já vám neříkám nějaký bejkovin, jo. Slyšeli jste, že já jenom ten C s velkou tercí snížím. Tu tercí snížím o půl tónu do toho Sa a mám cmy. Nemám C major, ale mám cmy a můžu ho okamžitě hrát na ten F7. Jo. Tím jsem tam rychle dostal vlastně
tu pozici tónovou do té F7, jo. Takže ono, potom se to i líp, když člověk ještě se neumí moc pohybovat v těch stupnicích anebo na tom prašci, tak když přijdete do nějakého majorového akordu a hrajete klasicky jedna, dva, tři velký akordy, to majorový, a ten druhý akord, ta subdominanta, jako tady teď máme to F, chcete zahrát sedmičkově, tak si vzpomeňte na to, že tam zahrajete prostě ten cmi, jo. Že jenom ten majorový akord snížíte do toho cmi, jako tady, jo. Když hrajeme v A-duru, což je dost častý, že se ty bluesy nebo rock'n'rolly hrajou hodně z toho Ačka, že tady není moc velký přeběh, je to všechno po ruce, Ačko, Ečko, Dčko, Ačko, jo. Takže když se hraje z toho Ačka, tak jo. Pak to snížíme do toho Ami a máme to Dčko. Jo. Máme znovu A, jo. Tady to platí pro to C. No. Jo, takže si vzpomeňte na to, že když budete hrát Cčka v C-durové stupnici a bude vám tam Fko, tak prostě jenom tam pustíte tu terci a hrajete dál ten akord a máte tam přirozeně F7, jo. Jak jsem říkal, G7 tam máme, takže to nemusíme se nad tím nějak zabývat, jo. Jo, ta tam je přirozeně. A G7 tam přirozeně na ní. C7. Tu máme v tom S-duru, protože v S-duru, už jak jsem říkal, C je malý S-dur, takže ty mají společnou bluesovou stupnici, takže tam tu sedmičku zahrajem taky. Jo. Jenom si tady tu terci přiznám, že v tom S-duru vlastně přecházím do toho C majoru. Takže asi takhle. Myslím si, že abyste to pobrali, tak trošku to video asi ukončím, protože asi se snažím moc rychle vám to vysvětlovat, abych vás tlačil asi k akci, abyste se to rychle naučili. Ono to asi tak rychle nejde. Když si vzpomenu na sebe, jak já jsem se to učil, nevím, to už je hodně dávno, to už je nějakých 45 let. Takže nevím, jak mi to šlo nebo nešlo. Ale vlastně já jsem si ty techniky nějak budoval sám, protože my jsme v té době tady neměli takový nějaký mentory, jo, který by nás to tady učili, jo, takže my jsme to museli nějak dávat dohromady sami, jo. Takže nevzpomínám si, jak já jsem s tím zápasil, jo, ale určitě asi jako vy, já nejsem nic výjimečného. Akorát jsem to opravdu nadřel, jo. Takže dřete taky. Sedět u kytary prostě a nejenom hrát, ale prostě přemýšlet, proč to tam hraju, jak bych to měl zahrát, ten prstoklad, jak správně prostě. A když takhle to budete se učit, tak na spoustu věcí přijdete sami, jako já, jo. Že rozhodně je lepší takhle ten prstoklad hrát, než takhle, než mi nějaký amatérský klub někde u ohníčku, u tabaráku ukáže, jo. Protože to tam hraje nějak nesmyslně na přeskáčku, jo. A když si sednete a budete to zkoušet, jak se to nejlíp hraje, tak na to musíte přijít taky, jo. Že z toho akordu ta stupnice se asi nejlíp hraje takhle, když jenom ten akord držím, jo. A nebudu tady někde vymýšlet něco hledat, prostě ta stupnice tam je. Jsem v akordu. Jo. Takže na to přijdete taky sami, jo. Na to nepotřebujete nějakou odbornou pomoc, jo. Ale chce to opravdu k té kytaře si sednout
přemýšlet trošku nad tím, co na tu kytaru se chce naučit. Jo. Protože ono, když vám to někdo bude jako ve škole vysvětlovat nějakou látku, že jo, tak vám ji může stokrát vysvětlovat, ale když vám to vysvětlí špatně, nebo momentálně nemáte tu dispozici, abyste to pochopili, jak se to naučíte. A bude to třeba pro vás potřebné jako na ty kytaře. Lepší je, když to pochopíte sami a někdo vám jenom poradí a vy začnete nad tím přemýšlet logicky a jak vám to docvakne. Jo. Řekněte si, ten učitel byl bůh, ten to neuměl ani vysvětlit, ten snad ani tomu sám nerozuměl. Ten to jenom popouškoval z knížky. Jo. Jo, takže asi tak, takže ono to učení je taky o tom člověku, jestli chce, nebo jestli nad tím, co dělá, přemýšlí. Jo. Jo, takže já jsem vždycky přemýšlel u té kytary. Jo. Proč? Jak? Jak nejlíp? Proč to takhle zní? Jo? Proč by to neznělo, nebo mohlo znít takhle? Jo? Jo, že... Když si vemu tu C-čkovou sedmičku, jak vám říká, já se orientuju podle tritónů, tak... když se nad tím zamyslíte, tak vám spoustu věcí docvakne. Jo? Tak je položená. Protože my tady hrajeme jeden tón, dva tóny. Dva tóny je vlastně cédurový stupnice. A aby jsme zahráli sedmičku, hrajeme ten tritón. Jo. A ten tam není. Jo. Tak se zamyslet, proč tam je. Jo. Proč ta sedmička je takhle postavená. Jo. Protože my tu, jak se říká, tu durovou sedmičku, tu velkou, my tam přirozeně ten C maj 7 máme. Jo. My se hraje to háčko. To je jakoby to první snížený tón, ale ten patří ty durový stupnici přirozeně v tím rodický řadě. Jo, proto ho neoznačíme, proto se teda psalo s tím hranatým Bčkem. Jo. Jo, aby se to rozlišilo. A jestliže je přirozeně v C durový stupnici, tak se od toho upustilo. Jo. Jo, a Bčko zůstalo to obyčejný B psaný a to hranatý bylo takový, jo? Jo, jak se píšeš švabachem, jo? Takhle prostě hranatý B a to Bčko, který dneska my máme, to je kulatý. Jo? To je ten půlený sněhuláček, jo? Takový, jo? Ta osmička na půl. Jo? Takže to je obyčejný Bčko a to hranatý je, jak se psalo ve švabachu. Jo? Takže se od toho upustilo, takže to je jenom takhle zase výklad takovej spíš teorie, než o té kytaře, jo, takže... Ať vám to jde, jak vám říkám, když se něco učíte, tak nad tím přemýšlejte, proč. Já vám to třeba taky můžu vysvětlovat špatně, nebo taky si můžete zvolit úplně jinou cestu, jak se na tu kytaru učit. Možná, že jak to učím, já vám to nemusí vyhovovat. Jo. A já to učím podle vlastní zkušenosti. Jo. Tak jak byste to asi měli chápat. Jo. Jako některý kluci si řeknou, já se za sebou učím noty nebo nějaký stopnice. Prostě já to tam nějak najdu, já to tam nějak dám. Jo. Pentatonika bez not a bude celý život dneska pentatoniku. Se naučí 5 základních tónů. Ale takhle nemůžete dělat žádnou práci, žádnou činnost. To samý v autě. Vemte si domů volant a učte se kroutit s volantem. Pak si sedněte do auta a bude to úplně něco jiného, ne? A nejde se učit jenom doma točit volantem. Musíte sedět v tom kompletně zařízení, aby z toho mohli řídit, to se mi s tu kytaru. Já se nemůžu učit polovičně něco jenom na tu kytaru. To si řeknu, já se tady naučím dneska tu pentatoniku, já každou skladbu vychytám. Jo, vy tam budete intonovat, ale jak to zní? Když bagrem chcete sklízet pole, jo, to prostě nejde. Každá činnost má prostě nějaký pravidla, že jo. Vy to můžete, jak se říká, zfušovat. Každá práce, jo, to je to zfušování. A pentatoniku se jenom naučil hrát, to do všeho, to je podle mě fušování sola, jo. Bo hrát si na soláka pentatonikou, ježiši,
To je, jak říkám, vzít bagr a jít sklízet obilí. Jako sklidíte tak, že už ho akorát tak může zaorat, jo? Protože kdo ho bude sbírat z toho pole. Je sfušovaná práce, jo? To sem je to sfušovaný, to solo na té kytaře. Jo? To jsou moje rady a postřehy. Jak byste to měli vnímat. Jo? Jak tu kytaru vnímat, nebo jak k ní přistupovat. Protože je to jenom o pevný vůli se učit. Že ty hodiny si musí každý odsedět, určitě tady. Každý. Nikdo nejsme tak dokonale nadaný, aby jsme za měsíc hráli, jak nechci říct, kdo Paganini třeba. Takže to nic. Konec promluvání do duše, tak se opatrujte. Něco si z toho vemte, co jsem vám řekl. A učte se pomalu, poctivě. Nic nesmíte uspěchat. Nekoukejte dopředu, kde byste chtěli být. Koukejte, kde jste. A koukejte za sebe, co jste zanedbali. To vás postrčí dopředu. To je všechno na nic. Vždycky si spokojte s tím, co máte, a koukejte dozadu, co jste zanedbali. Abyste to mohli ještě včas napravit. To platí pro tu kytaru. Jo. Takže se opatrujte, ať vám to jde, ať vám to hraje a někdy příště.